Krásný den, dnes si zkusíme namalovat. Všichni ti, kteří mě posloucháte, sledujete má videa, tak se zeptám na otázku vašeho partnerského vztahu a pomocí kresby vám nastíním, jak váš partnerský vztah aktuálně vypadá, a případně podám radu, jak dále jednat v tom partnerském vztahu. Takže pojďme na to. Namaluji si vás. Vašeho partnera. Takže to, co se mi tady teď namalovalo, bych popsala následovně. Vy jste osoba, vzala jsem si na vás fialovou pastelku, to znamená, že se zabýváte duchovními věcmi, zkoumáte, hledáte, jste poměrně i stabilní, hnědě jsem si vás počkrtala, to znamená, stojíte nohama na zemi. Nicméně, hodně vám pracuje hlava, mysl, a díky tomu se uzavíráte. Jste tady v takové krabici, kdy vám chybí svoboda a volnost. Váš partner
se mi namaloval velice hezky. Jako osoba vzala jsem na něj zelenou barvu a hezky, hutně se mi znázornil poměrně stabilní. Zelená barva zřejmě znázorňuje, že se zabývá přírodou, má rád přírodu, ať už chodí na ryby nebo houbaří, nebo fotí hory, jde mi tam i voda, takže je to člověk, který se rád pohybuje v přírodě a ta příroda mu nabíjí, ho nabíjí a dává mu energii. Je také stabilní, žlutě se mi podtrhl, takže to jeho zázemí je poměrně asi i majetně zabezpečen. A na rozdíl od vás má ten váš partner volno, otevřeno. Vidíte, že se mi tady nenamalovala žádná krabice, ale hezky k němu ty energie proudí, taková jemná energie, která ho vede a která s ním pracuje. A je to tím, že on tu mysl nepoužívá tolik. On nebo možná vůbec. On, myslím tím, že ten život žije, on nad ním nepřemýšlí, on ho přímo žije. A vy se od něho máte naučit tuhle tu nespoutanost a svobodu, abyste si zbytečně nedělali mezi sebou potom takovou dělící čáru, která by vás a vám ten vztah mohla ohrozit. Takže tady je to jasné v tom, že vy jste se mi nakreslili velice hezky, ale nepřemýšlejte tolik o tom, proč, nač, zač, co bych měla. Zkuste se osvobodit od toho strachu, od toho strachu ze života, jestli s ním budu, jestli si mě váží, jestli s tím partnerem nebo partnerkou budu za měsíc, za půl roku. Proč, jestli jsem to udělala dobře, tohle neřešte. Žijte teď a naopak se inspirujte od ní, od něho v tom smyslu, že vám ukáže tu cestu té svobody a toho, jak se ten život má žít. Že se nemá tolik přemýšlet, ale má se žít. Takže tohle se mi tady u vás nakreslilo, protože je to pro mě nový způsob práce takhle veřejně, tak budu ráda, když mi napíšete do komentáře, nebo ať už formou lajku dáte, jestli to k vám sedí. A já když uvidím, že ano, tak budu určitě tvořit tento způsob práce pro vás a půjdu tou cestou, že třeba budu dělat i více výkladů a těchto kreseb, které by vám mohly pomoci na vaší cestě. Takže děkuju vám velice za váš čas a ochotu, kterou věnujete svému duchovnímu rozvoji. Mějte se moc hezky a na viděnou či naslyšenou.